Vítejte na kanále Tenisový test, kde testuji tenisové vybavení, abych vám poté o něm něco řekl. Je tady další výlog, protože nám začal Wimbledon, který už je v plném proudu a já si v tomhle výlogu dovolím tipovat nebo trošku něco o Wimbledonu říct, jak si myslím, že by to mohlo dopadnout, alespoň v té mužské části, protože už nám vypadli někteří favorité. V prvním kole vypadl už Stefanos Tsitsipas, finalista Roland Garros, který byl tedy na French Open opravdu ve skvělé formě, ale tak trošku bych řekl, že se nějaké takové překvapení dalo čekat, protože Tsitsipas hrál skutečně famózně, a pokud hrajete famózně, tak ta forma pak nutně někdy musí jít dolů. Kor s příchodem zcela úplně nového povrchu, na který nejsou hráči vůbec zvyklí. Vypadl také Sinner, což je taky velké překvapení, a bohužel vypadla i naše Petra Kvitová. Nedá se nic dělat, máme tam ještě další zástupkyně, kterým by se mohlo třeba dařit. Wimbledon. Wimbledon bych řekl je z těch 4 Grand Slamů vlastně nejikoničtější Grand Slam. Tímto turnajem ten tenis v podstatě začal fungovat tak, jak ho známe dnes. První turnaj ve Wimbledonu se konal v roce 1877, takže to už je opravdu notná porce let, co je tady s námi, tento legendární turnaj na travnatém povrchu. A tím, jak se hraje na trávě, tak je to skutečná výzva pro všechny hráče. Je to v podstatě největší výzva pro všechny hráče. A zároveň je to turnaj, který je sledovaný kvůli tomu, že na něm se rodí opravdu velké příběhy a objevují se tam nové tváře, vznikají tam noví budoucí top hráči, protože jakmile se vám trošičku nějakým způsobem podaří uspět na Wimbledonu, tak je to zkrátka obrovský hnací motor do těch dalších turnajů na, řekněme, když to tak řeknu, nechci to úplně tak nějakým způsobem zazdít, ale ty ostatní povrchy, jako je beton, antuka, zkrátka nějaký klasický, řekněme, tvrdý povrch, tak jsou prostě jednodušší na tu hru svým způsobem. Ta tráva je nepředvídatelná. Hraje se vám na ní jinak v 10 hodin dopoledne a jinak se vám na ní hraje v 6 hodin odpoledne. Ta tráva se chová svým způsobem trošku jako antuka. Ty odskoky jsou nepředvídatelné, nicméně jsou rychlé, jsou nízké. Hráči musí ten tenis úplně překopat, musí hrát mnohem víc pocitově, citově, trefovat míčky extrémně včas, před tělem, musí přizpůsobit povrchu té trávy, musí přizpůsobit pohyb. Všimněte si, jak oni po té trávě běhají takovým, řekněme, opatrným způsobem. Vy tam nemůžete běžet naplno jako na tvrdém povrchu nebo na betonu. Nemůžete tam běžet stejně jako na antuce, kde si potom krásně sklouznete. Ta tráva je prostě specifická. Na té trávě se ty míčky tak zvláštně dobíhají, vybíhají. Čili ten Wimbledon je v tomhletom opravdu speciální. A jak jsem řekl, tak z těch 4 turnajů si myslím, že je skutečně nejunikátnější a svým způsobem nejlegendárnější. Kdo by ho mohl letos vyhrát? Těžko říct, ale samozřejmě
musím jako jednoho z favoritů nebo největšího favorita musím označit Novaka Djokoviče, který dle mého názoru má ty nejlepší předpoklady k tomu, aby na tom turnaji vyhrál, protože jednak z těch 3 mušketýrů je nejuniverzálnější typ, který dokáže svoji hru přizpůsobovat podmínkám, a jednak je to mentálně nejodolnější hráč z těch 3. Zároveň si myslím, že ta nastupující generace, nebo teď už řekněme, že už to není ani tak nastupující generace, ale už tam jsou hráči, kteří už nějaký ten rok v té špičce hrají, ale zkrátka nedaří se jim úplně prorazit, jako byl právě Tsitsipas, nebo jako je, řekněme, Zverev, Medveděv, tak tyhle ty hráči mají určitě šanci zvítězit, obzvlášť si myslím Medveděv se teď zase potkává se solidní formou, i právě na trávě, tak ti ostatní, řekněme ti méně profláklí, si myslím, že nebudou mít takovou mentální sílu, aby tím turnajem prošli až do finále a aby ho vyhráli. Ale kdo ví, může se stát cokoliv. Wimbledon je prostě turnaj plný překvapení, jak nám tedy ukázalo již to první kolo. A jak říkám, v mužích si myslím, že zvítězí Novak Djokovic, a v ženách těžko říct, možná by to mohla být Iga Swiatek, tak uvidíme. Každopádně zase máme co sledovat, což je vynikající a můžeme se jenom těšit z tohoto krásného, elegantního, travnatého turnaje. Tak jo, dejte si šampáňo s jahůdkou a koukejte se na Wimbledon, když budete mít možnost a čas. Pro tuto chvíli to ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost a zase se někdy budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.